Takže já vás zdravím lidi a vítejte u dalšího videa, tentokrát z nové hry Happy Wheels. Určitě každý znáte hru Happy Wheels, takže jsem tady já Hans a společně se mnou na Skypeu je tu i Tampy. Ahoj. Nastavuje plugin na server. A ptáte se na jaký server. Ten server, to je překvapení, ten server je pro vás, takže to je překvapení, prostě nic tomu jinému říkat nebudem, prostě budete mít server, na který budete moct jít a budete se s náma moct sejít a tak, jestli budete chtít, takže Můžeme s vámi natočit i video občas a tak. jo, takhle přesně. Vidíte, tady mám takhle webku z notebooku a já nebudu vůbec zdržovat, prostě jdeme hrát hru Happy Wheels, zná to každý, ten největší hovadina, prostě jdem to prostě hrát. Dáme si to podle asi toho, že ratingu. A to jo, musím to reloadnout, jo. Nějaký nový, od té doby jsem to dal. Hele, už to tak neseká. Takže 3D Obstacle Course. Takže jdeme na to, ale mám to počkat, dá se někde nastavit zvuk. Já tam dám zvuk, ale snížím tohle. Snížím to vodost. S tím serverem práce, ty krása. Věřím, tak jo, dobře, tak my jedeme, já už jsem zapomněl, jak se to dělá. Jak se to říká takhle. A se potom, to se pouští, je, no tak ještě jedno, dobrý, já jsem to zjistil, jak se to jenom mluvila. Dlouho jsem to nehrál, jinak já jsem byl docela fanouškem Happy Wheels, jsem to hrál strašně dlouhou dobu. Je. A jinak, kdyby vás zajímalo, tak je asi tak kolem 3:45, co to je? Já jsem tak kolem 3:45, tak zatím pohoda. Ty krávo! Kámo, Co je? dal jsem tam nějaký pluginy a zase to nejde, kámo. Hele, nice, jedu bez rukou, nice. Vůbec nevím, jak jedu, hej, dobře. Když tak máme tady živý přenos z dělání pluginu, že ano? Jo, kdyby někdo uměl s pluginama, tak mi napište do komentáře a dohodneme se na něčem na tom serveru. Ach jo. Serverinos. Teďka tady, aha, máme tam, jo. To je zákaz, já tam, hele, jo hele, register, Já. Kurva, jak já můžu ještě žít? Jo. ty mě nejde psát do chatu, homina. Já nevím, co s tím musíš dělat. Ach jo. Máme to dohraný, nice. Thanks for playing. Já bych si dal, tyhle, docela dost bych si dal to, kdo to tady je. Abych tady mohl něco, search by name. Se podíváme, jak to vypadá. Jo, OK. Search by name, jak se to jmenovalo? Myslím, že Rope Swing, to mě hrozně vždycky bavilo, Rope Swing, nejlepší věc. Pak mě to vždycky hrozně bavilo. Rope Swing Green, dobře, tak se dáme. Se nějak musíte chytat. Press Z and then grab the rope, myslím, že se to dělá mezerníkem. Jo, přesně takhle ne. Takhle, musím to chytit mezerníkem, tak. Oh shit, všetky hrají hry. Tak já jsem moc, tyhle. Dáme to tak trošku kratší, to je taková oddechovka, kdybyste toho chtěli víc, tak si můžete kdykoliv napsat, že jo, takže to je v pohodě. Se vám to bude líbit, do píči. Jestli se vám to bude líbit, tak napište do komentářů a dáme si toho ještě víc. Potom asi to vidíme na nějaký to lolko, že bychom teďka nahráli, ale situace, která nastává teďka za 2 dny, dneska je středa 16. a já v pátek 18. odjíždím na soustředění a my jsme to dohráli, nice. Odjíždím na soustředění a takže tady nebudu já, takže to asi pro vás bude Tampy něco natáčet s tím, s Davem, že jo? Takže podá v úvahu. Jo, jasný. Kámo, prostě ten server. Já nevím, kámo, no, ale moc se na něj necítím. Co to je Romí Kac? No, ty vole, už se tady trávím asi 5 hodin s těma permissionama. Kurva. Permissionama. Drž! Ty jsi kokotí hlava. Nic. Takže kdokoliv, kdo by uměl
s pluginama teď napište. Ty. Kamo. Ten týpek, no to je debil, kámo. Ne. Nice, to bylo. Viděli jste ten skill? Čistý skill. Aha. Nice, takže jsem dojel. Hovadina. A jinak zase otázka, jak si užíváte léto. V plném proudu my tady sedíme u kompu. Ale ne, my chodíme taky ven. Samozřejmě, viď, Romy? Co? Chodíme ven, viď? No, to určitě mi A to... jdeme k němu ven na ten styl, že já jdu k němu. Jdeme tak na 10 minut ven. Jdeme si kopnout. Než jsme si vymazali všechny pluginy. A jdem pryč. Ne, kámo, co ty tam s tím děláš? Word? Logs? Ne, a nemám tady pluginy. Nice. Proč to mám? Kámo, za tohle bych vraždil. No a to je ticho, čím má vražděj. Co to je? No prde, tohle dokončíme, i kdyby mě to mělo stát život. Kurva. Ty. Neumírej, ty kokotko. Oh yeah! Did you see the jump? Tak. To je do historie se zapíše. Ty vole, my se radši nikam psát nebudem, ty vole. Že my jsme úplně mrtlí, ty vole. Hej kámo, tak já nevím už, co s tím mám dělat. Do píči. Co vůbec řešíš jako teďka? Yes. Co říkáš? Ty pluginy. Jako pluginy, proč to musí být takhle až moc? No, já tam neřeším jako nějak 500 pluginů. Ale já tam řeším jeden a ten se jmenuje Permissions X. K čemu? A co to dělá tak dobrýho, že to musí řešit tak dlouho? Protože to dělá jakoby to, že tam máš prefixy. Co to je? Prefix je to třeba, když máš před jménem hráč. Kurva. Tak dáme to poslední row swing, pak dáme něco jiného. Něco se tam najdeme pěknýho. Co mohli bychom dát ten sword throw, něco takového, nebo ball throw. Kilibovka, to mě hrozně baví. Úžasný. Se snažím něco natáčet, buď ticho. Ten debil! Sernu to. Nebo to zdrojači, jdem to. Takže dáme sem to. Balt. Hrov. Ty vole, teď já tady nemám ty pluginy na to psání. Takže jak vidíte, máme tady balónky. A teď jsme si vybrali smrt. No, to mám celý špatně. Nice. Yep. Nice, prostě kámo. Jsem modifikovat, to bylo straně, ty vole. A to bych řekl, že bylo celkem nice, to jsme vyhráli rychle. Tam ještě nějakou jinou, třeba bude nějaká jiná, dobrá. Já si musím pustit. Všichni ví, kdo je Smack. Michael Jordan. Jsem já. Ty vole, nechytej se to, ty kriple. Jedu do minima, nejsem tu sám, ty demente. Nic, dáme jiný, ten je takový horší, tady Baltrou. 88 000 lidí hrálo. Sick. Mina? Ano. Kdo vymyslel, že budeme dělat server? No ty? Já, to je blbost. Ty krása. Ten tam byl dělat zase do 5 do rána. To je dobře. Oh shit. Uši, čtyřky hry. Co jako dělá? Je. Tak sorry. Teď ten Vince ani nedá. JB? Ne, co to bylo? Ne, jsme mrtvý. Ne, já zase umřu. Kokotí hlava. Ne. Jo, nice. 3 balls. Vin! Ty svině! Oh yeah baby. Když se podíváme, jak dlouho nahráváme, to 9 minut, tak dáme tak do 15 minutek. Dáme nějaký příjemný rating, dáme.
Normálně, dal bych nějaké normální levely. Pogo Pro. Tak Pogo Pro, tak si vezmu jen Poga. Asi teda. Když to tady Víš co, víš co teď udělám? Takhle to celý vezmu. A celý to hodím. O, tak teď si dobrý. Tohle půjdeš, přeskočíš, easy. Wow. Lidi, nechci nic říkat, ale už se tady s tím trápím. A tak to tam nemusíš dávat, ne? Tak stačí, nemusíš dávat. Ne, nepotřebujeme to tam mít. Ne. Na co? Já bych udělal normálně server pro lidi, jenom abychom si tam, jakože to, na to, že bychom tam něco spolu. Píše mi ten. Napsal mi Karfič, to dám na že jsem prý bavič. Říkám OK, ale takže v pátek, já jsem měl svátek. Tohle musíme dát, teď se musím úplně mega soustředit. Úplně fit. Ono ještě pět nějak, když máte CTRL, takhle a CTRL. Fit, tak vyskočíte prej vejš. Můžete mi říct, co jsem teďka právě udělal? Tak tak na to se potom musím podívat, co ty tam natáčíš. Kamu, tak co to bylo? Hej, jak to, že nikdo momentálně není na serveru, když tam jsem připojený? Kamo, co on dělá ten Pogo? To je debil. Tak to tady pomoč, kámo, ono se to nakonec pohne. Nice! Pogo, běž, ty. Hej, kámo, tak teď ti něco řeknu. Co? Já tady 45 minut dělám jeden plugin, abych přidal k dalším 10 pluginům ten jeden plugin a pak zjistím, že já omylem vymažu všechny pluginy, co tady mám v tom serveru, takže to musím dělat celý snad. Hej, to nás snad ani nejde, nejde to vůbec, kámo. Co to je, tohle to za rakovinu? Tak kámo, já jsem úplně debilní, takže musím založit úplně nový. Shit. Víš co? O to vůbec nejde. Já založím úplně nový server a úplně se v tom budu úplně vyžívat, jo. Napsal mi Karfič. Ne. Napsal mi Karfič, ať to dám na YouTube. Hej, tohle už je ale asi nudný, co? Rychle už tam dostaň, ty zbrda! Kámo, tak co ty tam děláš? No jo! Ne, postav se! Ty kriple! You can fit, nice job. Annoying stairs, já ti dám takový annoying stairs, já jsem fréro, já to umím všechno, já jsem Pogo style in this. Strašně. Ty vole, ale teď mi to zrovna nejde. Já se tak miluji nejvíc na světě, prosím, udělej ty pluginy, ať už můžu jít spát ještě ty vole do zítřka do rána. Je. Napsal mi. Ballfold, logo, teda libově, kámo. Tenhle frajer se s tím docela vyhrál. Can you beat it? Just beat it. Pojď. Nice. Dneska nice? Je to nice nebo nice? Ano, a dokončili jsme to good job. Nice, tak to je dobrý. Takže už nahráme 14, takže poslední levelíček, tak to na večeřík. A Battle Run, takhle teda. To je největší svegárna, co jsem kdy hrál, to je prostě nejlepší. Si takhle mít přední kolo. To si dáš mě prdel, Osm 53 sekundy, wow, nice. Ještě něco. Slow motion possible. GTA 5 quiz, tak já jsem v životě GTAčko nehrál. Who is the black one? Trevor or Franklin? Já bych řekl Franklin to byl. Jo, byl to Franklin.
Who are the three main characters? Jo, jaké jsou 3 hlavní charaktery? Tady. Niko CJ to mi Niko byl v GTA 4 a CJ byl jsem na mrázku. What is CJ. Frank? What? Čo? Ježmá, já jsem nikdy neviděl jako to. Spike, já nevím. Musím jako opakovat, jo. Fuj, tak to nechceš. Ne, a to udělat úplně od změny. Ne, pojďme. Slyšíš to? Slyšíš to? Co? To video, jak poslouchám. Já nevím, tak já jsem tam viděl, že to byl čop, ale já jsem to nehrál, takže já nevím. What is Trevor original outfit? Trevor? Trevor to byl ten vožrala, ne? Kámo, tak ty se taky povedl. Tenhle, jo, tenhle. Ne, underwear. Ne, ten. Who is your favorite character? Don't worry, this one is... Aha. Ale mě jako největší frajer připadal Trevor. Dobrý, tak jo. A tak ještě jeden poslední takový... Tam jsou nějaký quizy, třeba, nevím. Jsou tady Quiz of PewDiePie, tak já PewDiePie hodně sleduju, já ho mám hodně rád, takže uvidíme, jestli ho znám hodně dobře. The first video of PewDiePie. Co je? Nic, 3, 2, ty 1. to určitě nebudeš vědět. Ne, byl to Minecraft, já jsem to věděl. Byl Slenderman, Happy Wheels a Minecraft, co myslíš? On fakt začal s Minecraftem, ale... Proč jsem to vždycky zlomil nohy? On začínal s Minecraftem a on tam mluvil ještě švédsky v té době. His army, bro, army. Jo, no všichni jsou bro. A tohle je pěkný. The name of PewDiePie is Felix. He is Felix. Se jmenuje Felix, no. Felix Kielberg, ale nevím to, mám prostřední jméno ještě. The game invented by PewDiePie is Bubbles! Říkám už. Want to be my next quiz? Happy Wheels. Kámo, to mě docela začalo bavit, takže já chci ještě jeden. Quiz of AC/DC. Quiz Minecraft 1.0. Quiz Minecraft, schválně, jo, schválně. Taky hrajou Minecraft, takže uvidíme. Joanna, to takové je. Nice. My first question, primera pregunta. Who made Minecraft? Your mother, Jesus, Marcus, Notch. Jo. No. Ne, on se nejmenoval Notch, vole, on se jmenoval Marcus jinak. Mi to zlomí nohy, tak to se až prdel, kámo. Já nevím, jak to on se jmenoval, to je jedno. Ukážete mi to nahoře. Question 2. This name of this monster. Creeper. It's a creeper here. What with character our first original name? Tohle ne. Takže s čím začínáme originálně? Kámo, co tohle jste za quiz? Se Stevem asi ne, tak bylo. Já vím, ale co tohle jste za quiz? Já mám urvaný obě dvě nohy, vole. Ty vole, pust mi dál. What does Enderman? Teleportationes. Velmi hard. Dobře, tak já jsem to natáhnul už dost. Já moc krát děkuji za slednutí, doufám, že vás to až tak moc nenudilo, doufám, že se vám to líbilo. Když budete chtít další epizody, můžete si o ně říct. Každopádně moc krát děkuji za slednutí. Za některý tak like, odběr či koment. Rozhodně nám dejte do komentářů vědět, jestli s námi chcete zahrát na serveru a tak dále, takovýhle věci. A zatím se mějte fanfárově a zatím ahoj. Ahoj.